Jak přežít život v Austrálii? Austrálie je plná nástrah. Všude na tebe číhá nějaký životu nebezpečný zvíře, ale to není jediný, co tě v Austrálii bude trápit. V Austrálii je nevyspytatelný počasí. Páno, tady horka, sucha, požáry lesní, pak zase potopy, přívalový deště, tropický bouře, vítr, kroupy a zima taky. Tak jak se připravit na takový nevyspytatelný počasí, jak přežít život v Austrálii? Kurva, to je hit! Když tě nudí život, to marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Ale nejenom horko není jen ta jediná věc, co tě v Austrálii v létě bude zužovat. Jsou to mouchy, komáři a různá jiná hlavě, jako šváby. A jak se tomu bránit? Tak samozřejmě v místnosti potřebuješ sprej, abys to pěkně vystříkal a všecko to pochcípe. Samozřejmě jako nová krev, která přijede z Evropy, po tobě půjde všechna havě, komáři, midges, mušky a budou tě žrát zaživa. Co když půjdeš ven někam? Venku jsou samozřejmě komáři, čekají na tebe, jak ty sežerou, tak potřebuješ, aby se postříkal na kůži pěkně. Voní to pod citron. A se to použít jako deodorant. Holky na to hrozně letěj. Ne, vždycky si to chceš stříkat i na obličej. Takže co potřebuješ, je klobouk. Ne jen tak ledajaký klobouk. Potřebuješ speciální. Takhle. A už na tebe žádný komáři ani mouchy lítat nebudou. Co když už tě něco pokousalo? Kolikrát jsem viděl, že lidi měli takovýhle puchejře, jak si to škrábali, trpali. A museli až k doktoru, aby dostali antibiotika. Takže když ti něco poškrábe, potřebuješ něco na to dát. Takhle to namažeš, rozmažeš a nesmíš se škrábat. Tak snad přežiješ v Austrálii. Slunce je velmi nebezpečný v Austrálii, takže musíš dávat pozor, aby si se nespálil. Proto potřebuješ nějaký sun cream. Pěkně se namazat a nešetřit na tom. Aby si se nespálil, víš, že to slunce je tady šíleně horký. Takže pěkně to rozmazat, že jo, malinko. Ale nezapomeň, i pusu si musíš namazat. A takhle máš jistotu, že se pravděpodobně nespálíš. Ale to není jediná věc, potřebuješ brýle, klobouk. A někdy potřebuješ i řádně oblečení. Protože ne vždycky chceš na sebe platlat ty krémy, všude ty kila těch krémů. Tak je dobrý, v Austrálii prodávají oblečení, který tě chrání proti slunci. Máš takovýhle krásný obleček, který ti zakrývá ruce. Speciální látka s UV faktorem, takže se na sebe nemusíš patlat ten krém. Dáš si ty brýle, dáš si ten klobouk a jsi v podstatě chrání se tím tak nejlíp. Speciální oblečení na plavání si kup likru, aby ses nemusel plácat krémem, tak je to super. Ale když už tě to horko dohání na prostý pokraj šílenství, tak nezbývá nic jiného a udělat jednu a poslední věc. A to? Ale nezapomeň, nejen horko je v Austrálii. Dole na jihu jsou i v létě, jsou tam horka, v zimě je tam pěkně zima. Takže musíš být připravený i na to zimní období. Hlavně ten vítr stojí za to. Ledovej. A rada na závěr, je potřeba v těch horkách hodně pít nejlepší vodu. No. A co ještě, jak by se dalo schladit, když je v horko? Nic mě nenapadá. Co říká? Jo, no jo, to mě nenapadlo, no jo. Takhle se schladíš nejlíp. O tom, že slunce v Austrálii je hodně žhavý a umí opalovat, to asi jste všichni slyšeli. Ale pořád hodně lidí to bere na lehkou váhu. Abych vám dokázal, jak to slunce v Austrálii umí opalovat, tak tady udělám pokus. Horký. Se mi to tady rozpálilo, tak já tady dám malinko oleje. To jsem dal trošku zbytečně moc. Nevadí. Tady vajíčko. Au. No, nechám ho 5 minut.
Jdu se zatím opalovat na sluníčko. Tak jak se nám to vajíčko dělá? Jo, jo, jo. No jo, 5 minut na sluníčku. Už to skoro bude. Chce to nějaký final ingredients. Trošku si to osolíme. Možná pro někoho je to ještě málo, že ten bršek. Tak já to jenom takhle přehodím. Nechám to chvilku ještě ohřát a dám tomu ještě tak 3 minuty. Zatím se jdu opalovat. Tak jak asi na tom je to vajíčko, už asi bude. Mrknu. Trošku oběda. Ukáž, ukáž. Jo, to bude perfektní. No, bude akorát. No a teď už jenom s ním. No jak jsem říkal, v Austrálii to slunce i vejce upeče, že jo? Takže to opalování, opravdu pozor na to. Můžete být červený jak raci. Vypni to. Ale co když jsi byl třeba na pláži a usnul si na sluníčku a spálil si se? Co teď? Nejlepší aloe vera. Pěkně se potřeš, schladíš si to. A pak si krásně dohněda opálený. Pravidlo číslo 1 zní v Austrálii. Co nejvíce vyhýbej kontaktu se sluncem. Nechoď na slunce hlavně mezi 11. a 3. možná 4. odpoledne. Málem bych zapomněl, ještě jedna hrozně důležitá věc. Pravděpodobně, když budeš v Austrálii, tak si půjčíš auto a budeš tady řídit. A tato rada tě může zachránit od nepříjemných popálení. Když necháš auto takhle na sluníčku, vyhřát pěkně, tak se ten volant tak rozpálí, že normálně na tom ty ruce nemůžeš udržet. Řízení jedině v rukavicích.